Vítám vás u mýho nového dnešního videa. Dneska si zahrajeme Barbecue It. Nevím, proč se to teď jmenuje, ale proč se to tak pojmenovali. No a takže jdeme dát tady grill, jo. Dáme ho sem, jo tady. Ne, tady, jo, nice. Takže what? No, dáme to vedle tady takhle. Musíme to udělat úplně perfektně. Perfekt. Teď tady takhle. Proč mi to tam... Jo, konečně. Mám to pick-upnout. Ty grillovaný teďka. Takže dám to na tác. A první customer je bacon. $72, jasný sežer. Yes! Konečně, díky za doláci. Teď tu pro mít $12. Málo. Dej něco dražšího. Oh my god. Já teďka mám hrozně dobrý věc. Jak je to velký! Oh my god, z toho viděl. Já budu čekat bez tak 100 let, protože tohle maso se nikdy nedovaří. Koukejte. Tak dovařilo. Takže dáme to sem a dáme to sem. První customer? Nějaký customer? Pojď, customer. Oh my god, customer. Kolik? To je hodně! Jo! Tak, nice. Perfekt! To bude mega moc doláčů. Koukejte se lidi. Lidi. Já jsem měl čekat. Prodělal svůj nejlepší. Jo. Nevím. Prostě. What? No tak nice. Konečně. 1000. Takže. Co? Oh my god, já můžu mega hodně věcí si koupit. A ještě toto. Nice. A teďka půjdu sem. Lidi! Co to je? Lidi! Může mi to někdo vysvětlit? Jak je to tak velký? Ach je. Tak teďka to dáme na grill. Počkej, můžeme koupit nějaký grill jinačí? Smoker. Smokers. Co tady máme? 5000! Kašlu na to. Kakám na to prostě. Free reward? Kde byl free reward? Ne, jasně říkal free reward. Cook everything. Ne, tady. Ne. Tady. Jak je to velký! A to podle mě bylo menší v rukách než tady. Počkáme na perfect. Pojď cooked. Nice. A perfect. Pojď. Oh my god, perfekt. Za to bude hrozně moc doláčů. Věřte mi. Co? Počkej, jenom? Už to je málo. What? Autosel tam, protože... Já potřebuji ty money socks. Guys. Nice, konečně, tak tam autosel. Takže počkáme si na perfekt, protože z perfektu vyděláme víc, ne? I don't know. No, takže, oh my god, perfekt, pojď, perfekt. Perfekt. Nice. Teďka počkáme chvíličku, než přijde customer a vezme si toto ugrilovaný, pokakaný. Oh my god. Kolik? Kolik mi dáš? Kolik? Já jsem neměl zapínat auto, ale je to výhodný docela. Kolik?
Oh my god. Yo. Guys. Lidi. Proč je to tak velký? Lidi. Proč je to tak velký? Já získám hrozně moc doláčů. Víc než 10 kg. What? Perfect chicken. Jo. Lidi, jdeme otestovat, kolik nám to vydělá. Lidi. Vypnout autosell. Lidi, kolik si myslíte, že nám to vydělá? První customer. Kámo, 8000. No, co podělali. Za takovýhle maso prostě. Koukejte na to gigantický maso. To je chicken a je gigantický chicken. Počkej, nezvětšilo se to náhodou. To prostě něco. Oh my god. Tady máme další table. Tady máme 2 tabley. To vymažu table, protože ho nepotřebuju. A mám lepší brain rot. Proč nemůžu tam položit? Jo, takhle, nice. Tak co je perfekt. Proč mě to tak hodně přidává mutaci? Já jenom potřebuji vědět, kde je perfekt. Takže tady vezmeme si a jdeme dát maso. To nekončí. Lidi, proč to nekončí? Konečně. Takže dáme tady perfect. Nice, teď jenom počkáme, než si přijdou zákazníci. Ještě tady. Vem si to, mě to nezajímá. Ne, to není to. Tak ještě toto. Nice. My budeme mít víc než 200 000, kam lidi, to je mega. To je prostě mega ultra beginner. Lidi, potom to traju už budeme mít 200. Jo, já mám víc než 200. To je insane. To je lidi insane. Barbecue a to je v angličtině. To je chicken. Jo, chicken nebo... Ne, lidi, ne. Moje masa. Barbecue. Takže toto je konec videa a čau, dej o like a odběr, prosím, pomůže mi to, čau.